To si nedokážu představit, pane bože, ani nechci. Jak se to stalo? Alan Tunka, už jste měli? Alane, takovýhle komentáře tady fakt nechci. Jakože tohle není vtipný, takovým věcem se já nezasměju. Adela, máte krásný hlásek. Adelko, moc děkuju. Sing like. Ruda, kecá, přítel jsem nefrodík. ne, ty, kecale jeden. Frodík je můj kámoš. Můj malý kámoš, co má rád mrkev. Peťule, i to se stává. Já, Andreas, no já ji potkal na pohřbu, tak možná je to trochu jiné a ani bych ten den zažít nechtěl. Ty jo, tak to pak chápu. Takový štěstí v neštěstí, nebo jak to říct. Adela, nemáte za co. Ale mám, děkuju, že jste tu. Já, Andreas, ale byl to pohřeb... Tak to pak chápu, Andreasi. Singlek, smej se na to dvouměsíční vykání. No jo, no. 2 měsíce. Až ní se nám smáli, ty jo. I my jsme se pak tomu smáli. My jsme z toho dělali srandu, že až jednou spolu budeme jako žít, jo. Takhle jsme se jako, že to... Že přijde domů a řekne mi, dobrý den, tak jak jste se měla, miláčku? Ne, jako už si tykáme, jo, jako, je to už jsme normální, už jsme v pohodě. Ruda, srandu si nedělám, napíšu ti to do zprávy, jak jsem se potkal s Pavčou. Dobře, Rudo. Peťule, je to vtipné. Já vím, je, no. Andreas, možná bych měl dobarvit ten náš příběh, ať nezní tak vážně. Tak zkus, Andreas, mě to zajímá. Ruda, jo, před týdnem si začali teprve tykat. Hele, tady tomu klukovi, tomu hasičovi jednomu. Nevěřte ani slovo. Hasičovi. To je lišák, víš, singlajku. Pavel, ahojky, jak se máš? Ahoj, Pavle, mám se dobře, jak se máš ty? Jak se máte vy všichni? Klidně pište lidi, jak byste se poznali se svýma polovičkama. Jestli máte taky nějaký vtipný příběh. Peťule se má fajn, to jsem moc ráda, Peťule. Singlike, pracovně. Ty pořád jenom pracuješ, vždycky když tu jsi, tak pracuješ. Adela, máme se dobře, doufám. Tak to jsem moc ráda. Peťo, moc děkuju za ružičku, ráda tě tu vidím. Já, Andreas, no vlastně to bych musel hát i o svatbě, kdy měl pohřeb právě Karel Gott. Co? Singlek, až do května. Až do května? Ruda, já se mám dobře, stojím ve Frankfurtu a čekám na klátku. Ty jo, taky bych byla někde... jinde. Jako Frankfurt mě moc jakože neláká. A já nevím. Ale jakože nevím, taky bych si nějak pocestovala. Pavel, jak se mám skvěle, hraji hokej za Kometu Brno, dnes jedu na zápas. Ty jo, Pavle, držíme pěsti. Super. Andreas, no a to nemluvím o zásnubách, to zase její máma. A
Adela, už musím, mějte se tady hezky, doufám, že někdy budete ještě streamovat, je to zábava, nashledanou. Adelko, klidně, klidně tykejte. A moc děkuju, že jste tu byla, mějte se moc hezky, pá. Andreas a její svědkyně bohužel odešla měsíc před svatbou. Ty kráso. Ach jo, jakože odešla, jakože navždy, jo. Stani, čágo belo, čágo. Ruda, když budeš mít svolení Frodíka, teda z Dendy, můžu tě vzít sebou. Adéla, dobře, budu tak. Ahojky, ahoj. Já, Andreas, týden před svatbou její taťka. Pane, jo. Pavel, děkuji moc, kolik ti je, nechceš jít se podívat na náš zápas? No, hele, já mám hokej moc ráda, ale my jezdíme do Litvínova. Tam jsme fanoušci, srdcem i duší. Ne, ale dneska bych to nedala, ale děkuji za pozvání. Andrea, všichni zemřeli, ty kráso, to je jak z nějakého filmu, úplně nešťastného. To mě mrzí, ty jo. Ach jo. Kaša, Péťa. Já pro ty krásné oči bych zabil. Ješkovi oči, nepřeháněj. Andreas, nakonec jsem si raději vzal jméno mojí ženy, ať není sama. O, ty jo, to je smutný. Jak dlouho jste manželé? Chcete nějakou hru? Dáme si ještě hru. No, tady budu ještě 15 minut. Zkusíme. Pavel, aha, teď budeme hrát v Litvíně v pátek v 18 hodin. Budeš tam? Hele, to asi ne, v pátek to nedáme. Ruda, podobná věc, 4 dny před mojí svatbou umřela jedna babička a u bráchy 2 dny před jeho svatbou druhá. Ty krásy.